tady je ty. Tady je. Kámo, ty to mám. My jsme nikde. No ty. Jo, já jsem tady. Já jsem tady. Vidíte? Tady je text. Jo, tady je textbook. A tady je můj zvaný host. Tady vidíte. No, tady je můj zvaný host. Autobus je úplná tma. A my musíme tady prostě spít tohle tím telefonem prostě. Tak ukáž se celý. Musíme rychle. My už pojedeme domů. My pojedeme domů z natáčení a no, promiňte, že jsem nenatáčel hodně, ale hodně dlouho. Aspoň cítím na kamo. Nám to zhasíná. Takže by tohle vlog a dávejte lajky. Tak to je... Ano, nebo dávajte, nebo dejte komentáře, jestli hustý. Ty vole, máma. A musíme prostě tady všechno dělat. Ježišmarja, na to zasíná. Dejte aspoň 5 lajků pro další vlogísek. Nebo 200 lajků. Ještě nemůžeme, kámo. 200. A prosím. Takže to je konec videjka. Pokud se vám video páčilo, zanechejte like. Pokud se vám video nepáčilo, tak tohle video jste nemuseli sledovat. Sledovat jste ho nemohli. A jestli mi ty hejty chcete psát do komentářů. Tady je like button. Tady je like button. No tak tak my už asi tady budeme vyrážet, povídat si a zatím Čau. ne, znova, pojď. 3, 2, 1. Čau. Kam to dáváš? Čau. No. Tady. Kam je to? Tak